Odpusty jsou na Hlučínsku součástí kulturního kalendáře mnoha obcí a měst. V Oldřišově odpustové oslavy započaly již pátečním dnu. Asi celý tento odpust provází krásné počasí, takže i Pán Bůh, jak vidět, nám přeje, aby ty oslavy proběhly důstojně a ke spokojenosti všech občanů. Během víkendu zábava pokračovala dále. V programu se představily různé kapely, ale v nabídce bylo také mnoho druhů občerstvení. Účinkuje zde dechová kapela Kobeřanka. Návštěvnost je velice slušná a bych řekl obrovská. Mě boje milá, že mě nechce zná, že já jenom s kamarády chodím tancovat. Celý týden, že se těšila, k muzice si fjerto vyšila, ale místo tancování doma seděla. Celý týden, že se těšila, k muzice si fjerto vyšila. Její vystoupení se setkalo s obrovským ohlasem. Všichni lidé, všichni účastníci, kteří tady byli, skoro zpívali s kapelou a velice se bavili a ohlas u přítomných diváků byl ohromující. Speciálně pro tuto akci byl vybudován v obci také malý Luna Park, který potěšil zvláště ty nejmladší občany. Jsou zde tradiční pouťové atrakce a pro návštěvníky je připraveno, myslím si, velice bohaté a různorodé občerstvení. Já se zmiňuji teď v této chvíli o těch světských oslavách, ale samozřejmě Oldřišovský odpust je především duchovní svátek a proto je třeba vzpomenout i to, že i v našem kostele proběhla slavnostní mše svatá dnes dopoledne, jakoby na ustění památky narození Panny Marie, jejíž muž svátku je tento kostel taky zasvěcen a proto taky v tento den slavíme Oldřišovský odpust. Návštěvnost rok od roku stoupá a odpust se v obci stává vyhlášený. Chtěl bych v této chvíli poděkovat v prvé řadě těm, kteří zajišťují organizaci celého toho dne pořadatelsky a tím jsou členové sportovního klubu SK Moravan Oldřišov, kteří se starají o to, aby všichni účastníci tohoto odpustu měli, jak se říká, co pít a co jíst a aby se zde dobře bavili. Za to jim patří skutečně velké poděkování, protože v letošním roce toto dělají poprvé a myslím si, že tohoto úkolu se zhostili na jedničku s hvězdičkou. Dále samozřejmě patří poděkování i zaměstnancům obecního úřadu, kteří zde připravili to zázemí pro ty občany, aby se občané měli kde posadit a prostě strávit tady příjemné odpoledne. No a samozřejmě poděkování patří všem návštěvníkům, občanům, ať už naší obce nebo všech okolních obcí, kteří svou účastí vytvořili tady to neopakovatelnou atmosféru Oldřišovského odpustu. Důkazem byla také návštěva starostů z okolních obcí. Musím se přiznat, že jsem odpust navštívil už druhý den, nebo jsem tady vlastně druhým dnem a přiznám se, že už se to rovná tomu odpustu kravařskému, že pan starosta Toman se tady o to vehementně snaží, za což je dobře. Má krásnou tradici, podařilo se mu to, je to pěkné, ale super. Super starosta. Tečkou za celým odpustem byl velkolepý ohňostroj, který rozářil jak oldřišovské nebe, tak i tváře všech přítomných. Z Oldřišova Markéta Aníková.